Víc než 32 000 lidí, kteří se dostali do křížku se zákonem, proměnila amnestie prezidenta Václava Klause v nevinné. Věznice začaly rázem opouštět pachatelé, řekněme, drobnějších deliktů. Mezi nimi i Marie Lavičková, celebrita mezi recidivisty, o které natočila film dokumentaristka Olga Sommerová. Máňa strávila ve vězení víc než polovinu života a z amnestie radost neměla. Blance Poulové proto prozradila svůj plán. To jste vy? To jsem já, Máňa. To byla amnestia, že jo? Prosím? Jak to je? Ta amnestia dobrá? Dobrá, jak pro mě ne. Ne, proč? Ahoj. Já jsem tam chtěla zůstat. Jo. To já jsem sem vůbec nechtěla. Tak vám zrovna pan prezident radost neudělal teda. Já nebudu mít zase nic. Já nepůjdu nikam se těch byrokratů prosit o něco, protože mi stejně nic nedají. Oni řeknou, Máňo, ty jsi prostě světová, běž si krást. Já už dokážu odvést celý věšák tamhle z Merkulis Budějc. A vůbec nejsem na to připravená. Po kolikátý jsem tady jsem po 19. Ve vězení už jsem po 33. Jinak jsem po 21. soudně trestaná. Ahoj, buď šťastná. Děkuju. No a takže po tolikátý, takže to by se tady líbí prostě. A co se ti tady Já ti líbí? něco řeknu, 5 let kriminál můžeš nenávidět. 5 let. Prvních 5 let jsem ho strašně nenáviděla. Dalších 5 let jsem mu vzdorovala. Ale teďka těch 13 let já ho strašně miluju. Znám, celý svět ji zná. Za týden se vrátí. S Bohem, mějte se. Ať to kam jdeš na širma? Kolik je roku, prosím tě? 44. 44? 44, a A je kolik máš dobrá do holka sezonu? Můra? Hodně, 23 let. Kolik? 23 let. 23 let. A líbí se ti to tady v kriminálu? Ale prosím tě. To je neříkej takový dvakrát. kriminál, ale líbí se ti to Jste tady. hloupí, vy víte, jak to vevnitř vypadá, jak A je jak tam to je dobře. katastrofa. Tam Jak dobře. může, já jsem byl taky zavřený, že to je katastrofa. Ale tam je teplo. A líbí se ti to v kriminálu. Tak jednak to. Ne, nech toho. Já nechci s vámi o tomhle mluvit. A nebuď taková pyšná. Já nejsem pyšná. Nebuď pyšná. Já jsem pyšná princezna. Se zlatou hvězdou na čele spící na plekách. Chce mě nějaký král. Chceš u mě bydlet? Poslouchej, jdeš ke mně bydlet. Já bych se tě vzala do Brna. Ach jo, Co? tam už jsem byla. No tak jestli ti Ne, já Já ti to nechci, nabídnu, ne. že mají být, kdež ke Ne. mně bydlet. Žijte spokojeně, žijte sladce. Mě to Já bych tady, jsem tě vzala, mě to že tady nemáš nebaví. kam jít. Mě to tady Pani, lidi... prosím vás, Na jenom toto tom- chci říct. Proč chcete zpátky, tam můžete mi to vysvětlit. Protože Ticho, svět je zlej, svět je zlej. Moje maminka je hodná, ale svět je zlej. Promiňte mi to, já nechci tady mezi váma lidi být. Já děkuju za všechno. Počkej, Třeba tě já jsem tě chtěla dobře, pohladit toto rukou vysvětli mi, přes to. nechápu, počkej. To ještě nic neukradla, teprve bude krásný. V životě Tak nebudu ukradni mít Ať tam, ruce a odkrve. počkej, a kvůli čemu chceš tam být furt? Protože tam mám svůj svět, tam tomu rozumím. Tady tomu nerozumím tomu, že někde musím vole poslouchat nějakýho čůka, nějakýho koupí, která mi dáme dá 1000 korun na úřadě a řekne Máňo na 1000 korun na starej se. Tak počkej, Co? a teď se budeš si zpátky, co se musíš udělat, aby se Musím dostal... ukrást teďkon, No. aby mě tam dali, musím ukrást za 75 000, věř mi, já se nadřu, ale já to dokážu, do týdne jsem zpátky. A sama koho ukradeš, prosím tě? Můžeš Nikoho mít- neokradu, A já- okradu soukromníka, pořádného soukromníka.